Judo do Kostic neodmyslitelně patří, a to doslova na vynikající úrovni. Z kostického oddílu juda vzešla řada mistrů a mistryň České republiky i reprezentantů naší země. 2. listopadovou sobotu se proto v tamní Sokolovně konal 2. ročník memoriálu Jaroslava Krásného, jednoho ze spoluzakladatelů oddílu. Na 2 tatami tam poměřili své dovednosti děti téměř z celé republiky ve 2 věkových kategoriích. Hned v úvodu se také předvedly děti z přípravky, které ale závodit ještě nemohly. Pořádáme tady 2. ročník memoriálu Jaroslava Krásného jako vzpomínku na našeho bývalého předsedu. Soutěží se tady ve 2 kategoriích, mladší dorost a starší žáci. Kolik máte těch závodníků? Závodníků je tady celkem 85, ale celkově se zúčastnilo dnešního turnaje, včetně přípravek, které vlastně ještě nemohou startovat, tak 94 dětí. Na každém tatami hodnotili výkony dětí 3 rozhodčí, kteří se střídali po 2 zápasech. Zápasíme na 2 tatami, teď momentálně zápasí ty starší žáci, mladší dorosti necháváme jako takový tu třešničku na dortu, protože tam už to judo vypadá trochu jinak, už jsou to závodníci, kteří jsou ostřílení, už ty nástupy a ty techniky juda vypadají trošku přibližně tak, jak na YouTube, že už to není takové to tahání za bílou košili. Mají všichni závodníci stejná pravidla, jak ti malinci, tak i ti větší? Ne, bohužel ne. Malinci mají úplně jiné pravidla, oni mají omezený způsob úchopu, nemohou házet vlastně nekontrolovaně dozadu, nemohou páčit, šrtit, ale dneska tady máme ty starší žáky a ten mladší dorost a ty už mohou dělat všechno také v dospělém judu, takže se může páčit, šrtit, všechno také v dospělém judu. Historie juda v Kosticích sahá až do roku 1976. Zakladatelem juda v Kosticích byl pan Joška Gál spolu s Jarou Krásným právě, s Jiřím Cinátrem, který tady dělal 25 let předsedu Sokol Kostice jako juda, takže historie je dlouhosáhlá. Za tu dobu si oddíl vybudoval vynikající jméno nejen v republikových soutěžích, ale také na mezinárodní úrovni. Nejspíš i proto se hlásí už i ty nejmenší děti, pro které je judo dobrou průpravou také pro další sportovní odvětví. Jaký je zájem mezi těmi nejmenšími dětmi o judo? Veliký. Sice ze začátku je to se slzičkami, protože to bolí. Jako judo je v překladu sice jemná cesta, ono to moc jemné není. Jo? Ale potom, jak už trošku stvrdnou, ubilají svalovou hmotu, tak to judo je pro nich přijatelnější. A je to hlavně pro nich velká výhoda. Když se bavím potom s různými trenéry třeba z fotbalu, když dělají naši judisti současně 2 sporty, judo a fotbal, tak absolutně vynikají jako v tom fotbalu. A to samé v reprezentaci ve škole. Judista, když reprezentuje školu ve špalu, tak vyhrávají první místa. Takže je to taková dobrá všeobecná průprava ke všem ostatním sportům. Ano, je to opravdu univerzální sport, kde obsáhnete fyzickou přípravu, opravdu vybudujete svalovou zásobu, gymnastická průprava je tam neskutečná, takže jo, je to opravdu univerzální sport. Oddíl juda patří k nejoblíbenějším z celé nabídky Kostického Sokola. Tak jak důležité vůbec judo je pro Kostický Sokol? Určitě je důležitý judo pro Kostický Sokol, protože děti chodí po ulici a trénují tady a to je důležitější, než by se někde flákali. Kostické děti přiletěl až z dalekého Japonska podpořit jako maskot turnaje Jaroslav Krásný junior, který se díky rodičům, kteří patří k judistické špičce, judo věnuje také a vede k němu i své ratolesti. Jak hodnotíte tady kostické judo? Kostické judo vždycky patřilo jako mezi ty kvalitní týmy a vlastně judo, které, nebo tým, který vždycky vlastně vozil medaile. A co je ale vlastně i na kostickém judo to nejdůležitější, je ten duch toho fair play, což je vlastně duch toho juda, takže já kostické judo hodnotím velmi pozitivně. No my jsme slyšeli, když jste v úvodu vítal závodníky, že jim přejete hlavně, aby se hrálo nebo aby soutěžili v duchu fair play. Takže to je asi to nejdůležitější, co v judu funguje. Přesně tak, ono judo vlastně je to sport, ale je to taky určitá vlastně cesta. To je vlastně i to do v tom judo, znamená cesta jakési výchovy toho sportovce. Jo, to je to, co vlastně zakladatel juda Kano Jigoro vlastně zamýšlel, vychovávat i vlastně sportem toho člověka k fair play, k nějaké vlastně dodržování pravidel a vůbec jako celkově se snažil formovat toho člověka po všech stránkách, nejenom teda té tělesné a sportovní.
Vy jste přijel tady kostické judisty podpořit poměrně zdaleka. Odkud? Z Japonska. Já vlastně dlouhodobě 15 let žiju v Japonsku, kde mám vlastně rodinu, teďka dvě malé děti, které se taky, nebo já je připravuju vlastně na tu, aby byli pokračovatelé vlastně té judistické tradice rodu krásných. Takže to byl taky jeden z důvodů, proč jsem vlastně na ten první memoriál nemohl přijet, protože ono je to opravdu daleko. Teď jsem pracovně na nějakou dobu v Evropě, ale vlastně žiju dlouhodobě v Japonsku. No, v Hirošimě. Jako pokračovatel odkazu svého otce, spoluzakladatel oddílu juda v Kosticích Jaroslava Krásného, na jehož počest se memoriál koná, poděkoval pořadatelům turnaje. Já bych hlavně chtěl poděkovat trenérovi kosteckého juda Mirovi Martuškovi za organizaci vlastně tohoto turnaje už teda po druhé. Velice si toho vážím a vlastně je pro mě ctí, že vlastně trenér Mirek Martuška vlastně pokračuje a chce pokračovat tady v této tradici a já samozřejmě se budu snažit pomoct jako, dejme tomu, dědic toho té judistické tradice rodu krásných vlastně tady být, účastnit se a nějakým způsobem vlastně pomáhat při organizaci tady tohoto turnaje.